Aukce ve Fédenu jsou pořádány od roku 1949. Dále se rozvíjely až do dnešní celosvětově známé a uznávané podoby. Jsou postaveny na kvalitě, serióznosti a kontinuitě. Na 6 aukcích jezdeckých koní, aukci říbat a aukci řepců je ročně prodáno přes 1000 koní. Tisíce spokojených kupujících jsou důkazem vysoké kvality. Chci talentovaného, neskaženého a zdravého koně, který odpovídá mým jezdeckým schopnostem. Například na výstavách jsou tyto požadavky časté. Doporučení navštívit aukci je tedy na snadě. Často se při dalším rozhovoru ukáže, že odborná veřejnost nemá jasnou představu o tom, co zájemce ve Fédenu čeká. Na internetové adrese www.hanoverana.com jsou k nalezení všechny důležité informace. Z celé zde představené kolekce je u většiny koní krátké video, ze kterého je možné získat první dojem. Další z možností, kde získat informace, je aukční katalog. Zdaleka ještě není dosti známé, co vše je uděláno proto, aby vznikla kolekce kvalitních koní. Je to výsledek velmi intenzivního výběru 5členné komise. Ta se skládá z lídra aukčního týmu doktora Ginty Friemla, profesionálního v týmu po desítky let působícího trenéra Reinhalda Baumgarda, vedoucího stáje a profesionálního trenéra Harmuta Ketelhoda a za zákaznický servis odpovídající Janine Pagel a Jäger Wegenera. Při několika vypsaných termínech ve zvolených chovatelských a výcvikových zařízeních po celé chovatelské oblasti jsou koně individuálně testováni. Časový program je vždy stejný. Nejdříve jsou shlédnuti ve volném pohybu a při skoku ve volnosti, přičemž jsou sepsány základní údaje o koni a jeho majiteli, který musí být řádným členem Hanoverského svazu. O předvedení koně pod sedlem v základních chorech se postarají majitelem pověření jezdci. Skokový talent bude u koní již na parkuru trénovaných také prověřen. Komise uděluje známky za skok ve volnosti, chody a jezditelnost, stejně jako u výkonnostních zkoušek klisen. Získané informace o koni slouží nejen jako podklady pro aukci, ale zároveň jako data používaná ke zpracování informací o vlivu plemenných řepců na dědičné vlastnosti potomků. Jeden ze členů komise poté testuje obzvláště ty koně, kteří přicházejí v úvahu pro aukci. Nakonec jsou všichni kandidáti jednotlivě předvedeni na tvrdém podkladu a přesně změřeni. So, Hochadel Wagner. Großrahmiges, ausgesprochen lockeres, schön zu reitendes Pferd, super auch geritten mit viel Rahmen und Bedeutung, Spitzengalopp, alles dran, wollen wir zulassen für die Elite-Auktion. Dalším krokem před definitivním zařazením kandidáta do kolekce je veterinární vyšetření. To musí odpovídat vysokému standardu ve Fédenu lety osvědčenému a dále rozšiřujícímu dobré jméno aukce. Jednotlivá klinická a rentgenová vyšetření jsou dokumentována a všem zájemcům kdykoliv přístupná. Výsledky vyšetření jsou potvrzeny dalšími zkušenými veterináři. V aukční kanceláři Hanoverského svazu se všechny informace zbíhají. Jsou zpracovány podklady pro aukční katalog a internetový informační server. Náš kompetentní tým rád odpoví jakékoliv otázky týkající se celého dění okolo aukce. Dopravní spojení s Fédenem je optimální. Leží mezi centrálními letišti Hanoverem, Brémami a Hamburkem.
Z dálničního sjezdu Fern Ost jsou to už jen 2 km k centru dění Niedersachsenhalle. Místní hotely jsou pověstné příjemnou atmosférou a staré město se stalo oblíbeným díky svému vynikajícímu pohostinství. Také při výběru ubytování vám v naší kanceláři ochotně poradí. Nejdůležitější při výběru vhodného koně je možnost pozorování denních tréninků a příležitost individuálního vyzkoušení. Odborné poradenství také ulehčí vaše rozhodování. Porovnání koní je ideální, neboť jsou všichni předvedeni podle stejného standardu. Hanoverská aukce může jít v mnoha případech příkladem, neboť trénink a předvedení jsou postaveny na základech stupnice vzdělání koně. Ve Ferdenu jsou všechny dveře otevřené. Každý návštěvník může shlédnout všechny fáze tréninku. Hans-Heinrich Majacu-Strohn, mezinárodně uznávaný spolkový trenér, je odpovědný za výcvik mladých drezurních koní. Možnost individuálního vyzkoušení je samozřejmostí. Při kontaktu s našimi odbornými poradci může každý, ať profijezdec, sportující amatér či hobbyjezdec, vyslovit svá osobní přání a v klidu s nutnou dávkou obezřetnosti získat dojem v sedle. Konzultanti Janine Pagel a Jörg Wilhelm Wegener znají všechny koně velice dobře, proto je rada od nich všeobecně velmi užitečná. Testování je na vlastní nebezpečí, i přesto je na bezpečnost kladen velký důraz. Vedení aukčního týmu a naši zkušení profesionální jezdci jsou vždy ochotní vám sdělit své osobní dojmy a názory. Spokojenost zákazníků je ve Ferdenu již desetiletí na prvním místě. O tom ví své i na majitelích nezávislý aukční veterinář dr. Kurt Plunken. Jeho odborných znalostí a zkušeností je možné zdarma využít. Ví, o čem mluví. Ve Fernu ošetřoval již tisíce aukčních koní. Každého z nich má v péči po několik týdnů. Od vstupní prohlídky dokumentuje dennodenní preventivní prohlídky, všechny informace od členů organizačního týmu, trenérů, jezdců, ale i ošetřovatelů a má tedy kompletní informace o jednotlivých koních. Jestli jste si svého kandidáta již vybrali, začne to být čím dál více napínavé. O trochu uvolnění se postará gala večer pořádaný pátek před elitní aukcí. Čeká vás pestrá exhibice nejrůznějších vystoupení, kterých jsou aukční koně nedílnou součástí. Niedersachsenhalle je pravidelně zcela obsazena a vstupenky vyprodány. Avšak i zde je pro aukční tým náš zákazník na prvním místě. Proto i zákazníkům, kteří se rozhodnou na poslední chvíli, budou sedadla rezervována. Vstupenky a katalogy obdržíte v přízemí administrativní budovy Hanoverského svazu. Tam nachází své místo i po aukční vyřízení všech formalit při koupi koně. Pokud jste to ještě neudělali, je důležité si nejpozději v den aukce zajistit sedadla v Niedersachsenhalle. Kdo chce dražit, musí sedět v dohledu dražebního komisaře. I zde vám s výběrem sedadel rádi a ochotně poradíme. Napětí stále vzrůstá. Všichni koně budou v den aukce naposledy předvedeni pod sedlem v ranní prezentaci. Odpovídají svým vlohám buď na malém parkouru nebo v krátké drezurní ukázce. Je to poslední příležitost shlédnout všechny kandidáty pohromadě. Mnoho zákazníků využívá polední přestávku k návštěvě stájí. Nezapomeňte se ještě zastavit u vašeho favorita. Jistě může ošetřovatelka prozradit ono či tamto o svém svěřenci, utvoření ještě lepšího dojmu o koni. Také poslední porada s konzultantem může utvrdit ve vašem rozhodnutí.
je doporučeno zaujmout rezervovaná sedadla v hale ještě před začátkem aukce. Napětí dosahuje nejvyššího bodu právě ve chvíli, kdy chtěný kůň vkluše do haly a aukční komisař začne přijímat nabídky. Dražitel nechce žádnou z nich přehlédnout, proto je v katalogu jedna zářivě žlutá dražební tabulka, díky které jsou všechny nabídky v hale dobře viditelné. Nejvyšší pozornost je nutností, neboť někdy přichází příhozy ve velice krátkém sledu. Pro lepší orientaci je aktuální cena v eurech zobrazena na světelné tabuli. Radost nových majitelů, která se po příklepu dostaví, je pochopitelně veliká. Šťastný kupující musí ještě vyplnit potvrzení o koupi, na jehož základě s ním pracovníci vyřídí všechny potřebné formality. Kupní cena zde musí být v hotovosti zaplacena či uhrazena bankou ověřeným šekem. Vyúčtovaná částka vychází z aukčních podmínek, které najdete v plném znění v katalogu. Nyní již nestojí transportu koně nic v cestě. V hlavní stáji nalezete service point, kde vám budou oproti potvrzení o zaplacení vydány potřebné doklady koně a podle staré tradice i ohlávka v typických hanoverských barvách. V případě, že svého nového koně nechcete sami vyzvednout, rádi zprostředkujeme národní i mezinárodní přepravu renomovaným zdejším dopravcem. Ten převezme zodpovědnost i za případné formality s vývozem do zahraničí. Každý kůň je až po dobu 8 týdnů po aukci pojištěn. Bližší informace naleznete v katalogu. Hanoverský svaz se velice zajímá o další rozvoj prodaných koní. Rádi vám i dále poradíme s výcvikem či případnými problémy vašich hanoveránů. Stačí se jednoduše domluvit s jedním z našich pracovníků zákaznického servisu. Těší nás každá zpětná vazba, ke které patří samozřejmě závodní úspěchy doplněné fotem, ale i případné potíže. Úspěch po celém světě. Hanoveráni, to je značka kvality. Ale nejen pro ten nejvyšší sport. Hanoveráni jsou všestranně využitelní. Při ročně 8 aukcích a přes 1000 nabídnutých koní se zaručně pro každého najde ten pravý. Vydejte se ke zdroji. Přijeďte do Fernu.